tomu zkusím způsobit tu přednášku s tím, že na začátku je nějaký, řekněme, úvod o tom, co to vůbec je. Aha, tak tohle se nezanořilo úplně. Tak. Takže řeknu, něco si povíme, takový stručný přehled, proč teď se to tak jakoby relativně rozjelo, aspoň z mýho pohledu, a začínají se o to zajímat i normální lidi. Jaký je rozdíl, takovou základní terminologii si dáme, protože asi každý ví, co je to procesor, ale pak když se trošku začne o to víc zajímat, tak zjistí, že najednou, že někdo tomu říká mikrokontroler, něčemu se říká SOC, něčemu se říká jednočip, tak je trošku zmatený, takže uděláme trošičku jenom pořádek. Jak to vypadá a co to umí, ukážu vám, jak se to dá případně programovat, poradím vám nějakých pár tipů, na co si dát pozor, kdybyste náhodou se rozhodli, že začnete si s tím hrát, a nakonec vám to ukážu trošku naživo. Základní věc, s kterou se teď určitě setkáváte, je to, že procesory různých kategorií v současnosti najdete opravdu všude. Písíčkem počínaje přes mobil, hodinkama, od hodinek po Fitbit a další takový ty wearables, a ve všem je procesor. A každý ten procesor se dá programovat. Některý se dají dokonce programovat i jakože normálníma lidma, že to je třeba open source, nebo že už to někdo hacknul před váma, takže si můžete s tím i pohrát. Procesory jsou malý, velký, že jo, jako i7 zná asi skoro každý, ale samozřejmě jsou procesory, které jsou pak třeba tak malý, že třeba tady to je vlastně počítač, jo. Prostě, který má na sobě flešku, do které nahrajete program, má tam rámku, umí to vstupy, výstupy, umí to blikat, hýbat servama, prostě další milion věcí, když k tomu připojíte další součástky, tak to je schopný komunikovat po Ethernetu, umí to komunikovat po internetu a další věci. Takže samozřejmě ty výkony se zvětšují, a tím, jak se zvětšují ty výkony, tak se můžou zmenšovat ty počítače. Další výhoda je ta, že v současnosti hodně toho vývoje probíhá v rámci open source projektů, a to nejenom softwarových, ale i hardwarových. Zrovna třeba tady to, co jsem držel teď v ruce, tohle, tak je, jmenuje se to projekt Arduino, udělali to, začali s tím Italové, je to komplet open source, takže pokud si člověk chce to zařízení postavit a nechce se mu třeba kupovat, nebo začne tak brzo jako já a zjistí, že se to třeba tady koupit nedá, tak může vytvořit třeba takovýhle běs, který je prostě udělaný z těch součástek, které jsou samozřejmě najdete na internetu, a prostě sletujete si to doma, no? Takže není úplně potřeba ty věci kupovat samozřejmě v současné době, vzhledem k dodávkám Číny a Ameriky a podobně, tak řeknu, stavět tohle, když ten procesor koupíte v GISu za 180 Kč a celý to sletovaný dostanete z Číny za 140, tak asi úplně nepostrádá úplně tu, jako postrádá trošku logiku. Co se týká těch výkonů a dalších věcí, tak pro ty, co z vás, co neviděli nebo neznají, tak tady to zelený, co je tady, tak se jmenuje Raspberry Pi. A běží na tom plný Linux. Aktuálně já tam mám Debianskou platformu, včetně X-Windows, který já mám teda teď vyplý. A řeknu, tohle, tady ta destička zvládá komunikaci po síti, zvládá přehrávání 1080 MKVček, a je to například mnohem rozumnější a výkonnější systém než všelijaký takový ty Androidi počítače, co se jako lupnou do hodiny a do televize. Ale to je trošku jiný použití, než o kterém budu já mluvit. Ale v každém případě znám spoustu lidí, kteří prostě koupí tuhle destičku, strčí do krabičky, přilepí ze záru na televizi a už se o to prostě v životě nezajímají a nestarají se o to. Tak. Proč je to tak cool v současné době, aspoň z mýho pohledu, jak se to mně jeví, tak je to, že okolo většiny těch systémů je komunita. Já tady nejvíc budu mluvit o tom Arduino, což je, řekněme, v současné době asi jako nejživější komunita. Například letos na CESu představil Intel desku, která se jmenuje Intel Galileo. Je na ní jejich první systém on chip, který se jmenuje Quark. A pro to představení oni přišli s tím, že tohle je, že ta deska je pro to Arduino nejenom kompatibilní, ale je certifikovaná. Takže na tom vidíte, že i velké firmy typu Intel prostě ty komunity berou opravdu vážně a neberou to jako nějaký prostě blázny, který si tady někde něco dělají. Odpoledne je přednáška o 3D tisku.
Pokud se nepletu, tak Štěpán Michinský to bude určitě ukazovat na Reprapu, což je open source 3D tiskárna, kterou tady udělal člověk z Čech, Josef Průša, a ten hardware nebo to řízení je taky založený na Arduino. Takže je to opravdu používaný v současné době velmi intenzivně, ta platforma. A výhoda je ta, že opravdu od takového běsu, který jsem vám tady ukazoval, který si sledujete na koleni, až po tady ty malinký verze, který třeba používám já, z toho důvodu, že to cpu do různých letadel a podobných věcí. A proto potřebuju to potřebuju malý. Až po různý větší a větší desky, tak všechno toto Arduino podporuje. Další výhoda je ta, že v současné době je spousta programátorů, že jo, to víme všichni, programuje skoro každý. Ale v okamžiku, kdy ten programátor má vzít třeba do ruky pájku, nebo nedej bože třeba vrtačku, tak je to většinou dost jako i skoro odrežku, že jo, prostě. Můžu vám ukázat několik jizev svých vlastních. A mám spoustu kamarádů, který mají ještě lepší a větší. Jako jenom prostě proto, že si myslel, že si třeba vyvrtají díru do zdi. A tak samozřejmě je to problém, no. A výhoda tohohle je ta, že v současné době opravdu tím, jak je to zajímavý, ta komunita, tak se objevují věci, které prostě normálně člověk jako by těžko pájel a letoval. Já vám tady ukážu pár, doufám, teda modů. Teď bude show, protože to zkusím překlonovat na obrázek z kamery. Co? A nic? OK. Že by usnul. Už se probral. Ten to teda není úplně moc zaostřený. Ale já to ukážu takhle. Tak třeba tady ten malý zmetek, který je v reálu, řeknu, takhle velký. Jo, takže jako jasný, to zkusím trošku zvětšit. Si to zaostří. Takže vidíte, že ty součástky tam jsou hodně malý, že to člověk asi jako úplně doma to nesletujete. Když se vám neklepou ruce, možná jo, ale jako chcete dobrou lupu. Tak tohle je například vejškoměr. Velmi precizní. A ten vejškoměr je vlastně jenom tady ta stříbrná krabička, která samozřejmě, aby to bylo jednodušší, tak má všechny vývody ze spoda. Takže pro normálního člověka naprosto nepájitelná věc. Ale čínští soudruzi naštěstí dodávají z eBay za pár šupek. Prostě takovýhle krásný modul, do kterého naletujete dráty i trafu páječkou. Prostě jako jo, a nemáte problém. Tohle je ultrazvukový dálkoměr, který dokonce už naletují za vás, takže tam jsou pěkně piny, takže to akorát píchnete prostě do destičky, případně na to píchnete nějaký dráty a můžete je. A tady ta mrška, to je slot na SD kartu, který má z jedné strany full SDčko a z druhé strany micro SDčko. A například za vás řeší věci jako rozdíly napětí a takovéhle věci. A zase, je to tam naletovaný, prostě krásně podčipujte to k tomu jedno čipu a jedete. Dokonce i v současné době, respektive jsou ještě další možnosti, o kterých budu mluvit pak později, které se jmenují shields, štíty, a ty vám umožňují to, řeknu, dělat ještě jednodušejc, ale o tom trošku později. Samozřejmě díky Číňanům, řekněme si to na rovinu, cenová dostupnost je opravdu velká. Prostě je spousta e-shopů z Číny, kde vám tady tu malou mrchu vám pošlou opravdu za pár šlupek a poštovní je v ceně. Takže prostě už jako rozhodně není potřeba nějaký děsný peníze jako dřív. Kdy například vám můžu ukázat takovouhle krabičku, to je JTAG debugger, který jsem si koupil před pár lety. A říkal jsem si, wow, to je super nabídka. Já si Číňani rozprodávají, už to nepotřebuju, tak to asi rozprodávají. Přišla krabička, na které je samozřejmě potisk normálně západní firmy, která to prodává prostě za, řekněme, desítky tisíc. A kupodivu Číňani nerozprodávali svoje nepoužité zásoby, ale udělali velmi kvalitní klon. Což zjistíte až potom, že po 10 verzích softwaru, který máte samozřejmě od ty legální firmy, tak najednou vám krabička přestane fungovat. A vy v ten okamžik zjistíte, že vlastně nemáte to, co si myslíte, že máte. Takže řeknu, Číňani sice to dodávají levně, ale na druhou stranu je potřeba k tomu přistupovat trošku obezřetněji. A ne vždycky to, co vidíte, je úplně to, co dostanete. Tak, další věci, proč se tohle tak teď rozjíždí, tak je, prostě řeknu, Connected World, kdy prostě vládne světu propojení, vládnu světu Bluetoothy a další věci, Internet of Things, kdy každá krabina prostě, pokud to nemá Wi-Fi, jako tady Raspberry, tak se to aspoň píchne prostě Ethernetem.
a prostě každá blbost pomalu vám teď posílá jako tweety, jo. Takže řeknu oblíbený takový, nebo přiznám se, že nebudu prezentovat oblíbenou přednášku na Internet of Things, kdy pošlete tweet jako zapni letku a rozsvítí se vám letka, jo. Prostě, takže když narazíte na internetu na tweety typu let on, tak víte prostě, proč to ty lidi posílají, když to nemá jako žádný nějaký logiku, ale prostě snaží se to. Pokud je někdo fanoušek seriálu Teorie velkého třesku, tak tam pár takovýchhle pokusů dělali, takže pak byli nadšení z toho, že jim Světlav v bytě ovládal někdo prostě z Číny. Jo? Takže to je přesně on. A pak jsou wearables, což jsou ty věci, které se, řeknu, nosí na těle, což jsou ty různý Fitbity a podobné věci, kde samozřejmě jsou, je spoustu toho dodávaných od velkých firem, a na druhou stranu je spoustu toho dodávaných i od malých firem, například Pebble Watch, jsou smartwatch, smart hodinky, které prostě v současné době mají skoro bych řekl lepší možnosti než třeba hodinky od Samsungu, které připojíte pouze k Samsungu a jenom k některým samozřejmě. Takže pokud nemáte Samsung, tak nemáte ani hodinky. Ale že doba se mění, je například ukázka tohle. Nevím, jak moc to bude vidět, když si tam nepřepnu kameru, tak asi nevím. Ale když to přepnu. Tak tohle. Toto, co vidíte, tak jsou hodinky smartwatch od Sony. Původně v nich byl nahraný nějaký soft, který vám umožňoval komunikovat s Androidovým telefonem. A loni v létě se Sony rozhodlo, že ten projekt open sourceuje. Takže v současné době je prostě na internetu stránka Hacking Smartwatch, kde máte detailní informace o tom, jaký je tam procesor, jaký k němu připojený Bluetooth, jaký k němu připojený akcelerometr, je tam toolchain, takže to můžete začít třeba sami vyvíjet. Takže si koupíte prostě hodinky, které koupíte doma v krámu, připojíte si je k počítači, nastáhnete si z internetu soft a můžete si je celý přeprogramovat, když jste šikovní. Když nejste šikovní jako třeba já, tak zjistíte, že nerozjedete Bluetooth, který není dokumentovaný a pak zjistíte, že vlastně to, co jste s tím chtěli dělat do roku, neuděláte. No. Ale nevzdávám to ještě, říkám si, že ještě jako šance je. Tak. To byl takový ten stručný úvod, proč vlastně by vás to třeba i mohlo zajímat. K tomu ještě přidám jednu věc, a to je tohle. Jste si možná všimli. Teď už je to, já jsem z toho sundal vrtule, protože jsem nechtěl se připravit třeba o oko, obličej a tak podobně. Když vidíte, že ta kamerka vepředu se hejbe, tak to je jenom taková, jak jsem to tam dal, abyste něco viděli, aby to jako pě tady nestálo. Já mám nám otázku, ty, co tady byly na začátku, když jsem to říkal, bych poprosil, aby neodpovídali. A kolik si myslíte, že tady na tom stroji je procesů? Voda. Jeden. Dobře. Takhle tady budeme dlouho. Tak je jich tam 8. A já se vás zeptám, kolik z nich si myslíte, že nejsem schopný přeprogramovat? Zajímavá otázka. Protože víte si. Tak jo, GoPro jsem nepočítal. Takže nevím. Na to jsem zapomněl. Takže nedají se přeprogramovat 2. Nedá se přeprogramovat ten v tom GoPro zatím. A je tady přijímač systému Duplex, což je sice česká výroba, která se dá aktualizovat od výrobce, ale není open source. Jinak ten zbytek těch procesorů, ať jsou to procesory tady, který řídí motory, ať je to procesor tady nahoře, který dělá tu stabilizaci a který třeba právě říká těm servům, že když poletím a budu s tím brzdit a hejbat, tak to GoPro, že on s ním má hejbat, tak aby furt vidělo to samý. Ať je to procesor, který tady převádí telemetrii, tak aby tady ten boxík, který je tady, tak aby ji viděl a byl schopný komunikovat. Tak tohle všechno jsou prostě procesory a jsou všechny open source. Já zkusím tam pustit tohle, aby si to uvidíte. Aha, tak to asi není úplně nejlepší, zkusím to otočit. Takhle. Aha, no, OK. Tak takhle, otočitelno, tak to nic. Tak dobře, tak já vám to ukážu vzhůru nohama. Takže budete sledovat jenom, že se to hejbá. Ty čísla na tom displeji se hejbají. A ty čísla na tom displeji jsou telemetrie, která je braná tady z toho běsu. Vysílačka má dosah přes 2 km a poskytuje vlastně řízení jak od pilota k tomu běsu, k té koptéře, tak vlastně má zpětný kanál, který má 9,6 kilobitů. A po asi roce opět ten protokol ta firma open sourceovala. Takže například tady je použitý
tenhle malý procesor, jemu je přidaný přesně jeden odpor a to je všechno. A ten procesor bere data z řídící jednotky té koptéry, převádí je do formátu, který mu rozumí tady ta jednotka a vlastně přes to ovládání to posílá zpátky na zem. Takže vidíte, kolik to vidí satelitů, jestli je to zamknutý, jak daleko jste třeba od sebe, jak to máte nakloněný a podobně. Takže to je takový, řekněme, jakoby praktický použití a vidíte, že opravdu dá se to využít relativně jakože k něčemu. Pak samozřejmě všechny různý domácí automatizace a podobné věci jsou založené na to. Tak, co je co? Procesor, mikrokontroler, jednočip, systém on chip, tyhle věci. Když s tím člověk začne dělat, se s tím samozřejmě setkává. Procesor je, řeknu, označení, který označuje všechno, že jo? Prostě všechno, co něco počítá, je prostě procesor. Pak to začíná už být zajímavější, takže třeba tady je sedmička, klasický prostě intelácký procesor, který vidíte, že má spoustu, ne nožiček, už v současné době, ale teček. Ale třeba tohle je taky procesor. To je nejmenší procesor na světě, respektive nejmenší mikrokontroler na světě. A to, že to je mikrokontroler, znamená to, že v tom je procesor, že v tom je paměť, že v tom je fleška, do které vy můžete nahrát ten program, a že to je schopný s váma komunikovat. Komunikace samozřejmě v současné době je spoustu standardů na různý sériové komunikace, paralelní komunikace a další prostě nesmysly. Takže to, že to má jenom 6 nožiček, neznamená, že to prostě nic neumí a že to umí zapnout jako 2 ledky. Ale umí to opravdu intenzivně komunikovat. Jenom pro zajímavost, tady ta malá mrcha, kdy tohle je SMD montáž, takže to je to hodně malý, prostě jo. Tak má v sobě 500 bajtů fleše, 64 bajtů ramky. A má to výkon 5 MIPSů, což třeba, jakoby, když se to veme jakoby čistě číselně, tak to je výkon někde mezi Intel 286 a 386. Jo, což je samozřejmě na takovouhle malou mrchu jako není úplně tak jako marný. Co se týká tady toho většího čtverečku, tak to je mikrokontroler, nebo jednočip, jak se říká, ATmega 2560, která mimochodem ovládá tu bestii s těma vrtulema. A to už je o něco, řekněme, větší, má víc nožiček, takže toho zvládá víc. A má třeba na sobě 3 sériové porty a další prostě spoustu možností, jak komunikovat ven a dovnitř. A ta už má třeba 265 kB fleše, takže tam už se toho narve víc. Má 8 kB ramky, což už je taky jako použitelnější, a výkon už je 20 MIPSů, což odpovídá jako slabším verzím 486. Jo. Takže řeknu, vidíte, že když se to nezdá, tak prostě, když se sečtou opravdu výkon všech těch procesorů třeba tady na tom lítadle, tak se dostáváte prostě na výkon nějakého slabšího penty a samozřejmě je to rozházený a každý dělá jenom to, co dělat má. Tohle jsou jednočipy. Jednočip je takový procesor, který kromě toho procesoru v té součástce už máte jako řekněme všechno. Opravdu, třeba pak, kdybyste se podívali tady na to, tak tam je taky jednočip, jmenuje se ATmega 168. A když to spočítám, tak je tady raz, dva, tři, čtyři, pět. Přesně 5 součástek potřebujete na to, aby to jelo. A to jenom proto, že jsem tam chtěl mít krystal. Kdybych řekl, že mi stačí, že to pojede pomalejš, tak 3 z těch 5 můžete vynechat. Jo? Takže kromě toho procesoru vám stačí přesně asi 2 odpory, jako jeden kondenzátor a máte vyřízeno. Prostě nepotřebujete nic. Takže to jsou ty mikrokontrolery nebo jednočipy. A to je to, co čím jsou v současné době prostě narvaný auta, že jo? Protože je mnohem jednodušší dát tam nějakou takovouhle bestii prostě jak tomu jedno servo naprogramovat to, než řešit spoustu problémů mechanicky. Bohužel pak pro majitele toho vozu, pokud má problém, tak je většinou včudu. Tohle, co je takhle vyfocený na tom prstě, tak je systém on chip. On je to tady ve prostřed tohohle. Já to mám tady propojený různě kabelama, takže k tomu jako s tím nic nemůžu vám to tam šoupnout. Ale to je jádro toho počítače Raspberry Pi. A to není jednočip, nebo není to mikrokontroler, protože v sobě neobsahuje žádný flash, neobsahuje žádnou paměť. Obsahuje opravdu slušně výkonný grafický jádro. Takže například to bez problémů zvládá Quicka 3 prostě, jo, s tím Linuxem. Nebo prostě říkám, 1080p videa, nejsou žádný problém. Ten výkon je opravdu slušný, má to normálně Windows a prostě valíte. Spousta lidí na tom staví prostě třeba farmy, jako když zpracovávají nějaké jednoduché weby, jo, prostě a podobně.
prostě blbosti. Ale prostě těch možností je mnoho, dá se k tomu připojit kamera přes USBčko, přes speciální složení, je lepší koupit za tisícovku prostě tu destičku a naprogramovat si to v Pythonu, než abych kupoval za 5000 nějaký zařízení, který to teoreticky možná i umí a je z Číny a stejně nevím, co v tom je. Takže to, takže proto je třeba nejpoužitá jako ta nejjednodušší verze, ale složitější verze má třeba na sobě normální ethernetový port a opravdu není problém připojit prakticky k čemukoliv. No to tady není moc ostrý, no, takže to není moc vidět, takže já to vemu jenom stručně. Arduino, o kterém jsem se bavil, tak v současné době je to opravdu velká, řekněme, sada různých desek, formátů a různě výkonných procesorů. No. Takže třeba tady dole jsou, většina z nich jsou ty malé mrašky, které jsem vám ukazoval. Tady to jsou takové standardní desky, ale pak jsou tady takové specialitky. Například tady Arduino Jun je deska, kde je teda ten jednočip, takže vy tam můžete programovat nějaké ovládání nějakých periferií a takové věcí. A kromě toho je tady pod stříbrnou krabičkou zabudovaný čip od Atherosu, na kterém běží OpenVRT a je tam normálně Wi-Fi router. Takže vy můžete si postavit router, který kromě toho, že to bude router, tak vám bude říkat, jestli se vám, já nevím, kolik máte teploty v baráku a prostě podobně, jestli, co si myslíte prostě. Arduino Tre, který teď půjde do prodeje, tak tam už není jenom Atheros čip, který zvládá router, ale je tam plně vyvinutý 1 GHz Linuxový čip, takže prostě na té jedné desce vám běží Linux i ten jedno čip a komunikují spolu. Další možnosti jsou tady třeba Arduino Robot, což je prostě sada, kde to je prostě robot na kolečkách a má už sobě naletovanou desku. Nebo Arduino Explora je, řekněme, herní konzole, kde máte 4 čudlíky a prostě joystick a můžete na to plácnout do display. Tady to, co je označený jako Lilipet, je to kulatý. Tak to jsou speciální desky, které mají okolo sebe takové velké díry. A ty jsou udělané na to, že vy vezmete drát, který je měkký, policnu, zašijete si ho do oblečení a není problém třeba koupit ledky, které se dají zašít do oblečení. Takže pokud přijdete a řeknete, já si udělám bundu, kde mi na zádech bude blikat velký nápis, pojď se mnou na kafe, jako, jo, a budete to tady ovládat 4 čudlíkama, tak prostě s Lilipedem prostě není vůbec žádný problém. Prostě uděláte si, co chcete a bude vám to blikat, svítit. Když si přidáte vrtule na ramena, tak možná i zlítnete. Prostě fakt jenom otázka. Prostě fantazii se mezi nekladou. A díky tomu, že ta komunita je opravdu velká, tak řeknu, ještě se mi nepovedlo najít jediný projekt, který bych vymyslel, už to někdo neudělal. Vždycky najdete aspoň někoho, kdo aspoň třeba o tom uvažoval, nebo aspoň vás někam třeba, aspoň vidíte třeba, kudy cesta nevede. Jo. Kam se to třeba posouvá z hlediska obchodního, je vidět zajímavě tady na tom. Tohle je jeden z prvních prototypů zařízení pro ovládání těchto kopter. Jak vidíte, tak tady je použitý ten procesor a tady ty malé mrchy, tak jsou kuchnutý senzory, akcelerometry z ovladače pro víčko. Takže se zjistilo, že v těch víčkách jsou prostě akcelerometry. A ty akcelerometry samozřejmě se tady blbě pájí, protože mají prostě fabrický pouzdra. No a v okamžiku, kdy Číňani začali produkovat ty ovladače na to víčko za pár šlupek, tak se okamžitě našlo prostě pár magorů, kteří si je objednali, kuchli je. Vytáhli z toho ty akcelerometry, připojili to k jednočipu a postavili to tady na nějakou mrchu, která má na sobě 4 vrtule a začali to prostě rozlítávat. Jenomže samozřejmě, jak lidi furt nejsou s něčím spokojení, tak se to postupně vyvinulo někam, kde já si úplně, nevím, jestli úplně všichni čekali, že se to takhle posune. A v každém případě tohle je například deska, kde tahle půlka je Arduino, ale tahle půlka je systém pro klíčování videa. Ta destička je tady na této kteře taky. A ta umí to, že tam je například malá videokamera, která to video protahuje přes tuhle jednotku, pak to pošle do televizního vysílače a já na takovýhle brejlích vidím obraz z té koptéry a kromě toho obrazu, tak tam mám ještě on-screen display, takže to může mít člověk jak v Top Gunu, jo, prostě vidíte, že jo, prostě vlítáte a vidíte vešku a všechny podobné smysly. Jako. Nejdůležitější samozřejmě informace, jak daleko jste od startu a kam máte letět, abyste se vrátili, protože v okamžiku, kdy jste 100 metrů nad zemí, tak naprosto netušíte, kde jste. To je úplně spolehlivý. Takže prostě i takovéhle věci se nakonec jakoby z toho vyvinuly. A například ten předchozí slide, no ten předchozí obrázek, tak skončil na takovéhle vestičce, která je tady v tom, kde tohle je ten mikroprocesor, ale tohle všechno jsou různý vejškoměry, šestiosí akcelerometry, gyra
a já nevím co, milion dalších prostě součástek, které všechny se dají naprogramovat. A díky tomu vy už tam nepotřebujete mít takový ten prodrátovaný běs, ale tohle prostě plácnete na tu koptéru a je to systém, který je prostě, řekněme, takhle to objednáte, poskládáte to, zapojíte dráty, nahrajete do toho soft a můžete lítat. Takže posouvá se to tímhle stylem. Tohle je právě to Raspberry Pi, takže to, co vidíte, je opravdu takhle malý. Řeknu tohle zelený, tahle velikost, to tady ostatně vidíte, tohle je cinč, jo. Tady máte HDMI konektor, takže vidíte, že to je opravdu malý. A říkám, běží na tom plný Linux, takže prostě pokud je někdo Linuxák, tak si na to takhle může plácnout display a pak má X Windows do kapsy, že jo. Prostě může chodit a vytahovat se, že má prostě Linux v kapse. No, nebo to můžete zavřít do takovýhle krabičky a uděláte si prostě herní konzoli, na který vám poběží Quake a budete ho mít v kapsu. A všechno je samozřejmě open source. Dá se to programovat. Koukám, že to bude nestíhám. Já budu zrychlovat. Dá se to programovat prakticky v čemkoliv si vymyslíte. Jediné, co potřebujete vědět, je to, že ne každý hardware se dá programovat v každém jazyce a ne každý hardware má to určení, že, který by potřebujete. Takže samozřejmě assemblerem uděláte cokoliv, ale třeba programovat assemblerem tady tu Raspberry Pi asi by nebylo úplně vhodné. Takže assembler v současné době se opravdu nejvíc používá na takový ty opravdu ty mini, které mají na sobě prostě 500 bajtů flashky, tak tam samozřejmě na nějaký jako vyskakování moc není. Samozřejmě nejvíc asi se používá C, C++, který se právě používají pro celou řadu toho Arduina. Výhoda je ta, já vám to pak ukážu, že Arduino má Arduino IDE, který opravdu udělalo velký krok v tom, že oddělilo uživatele, respektive toho programátora, od takových těch věcí, které dřív se museli řešit. Programátor, jak ten procesor do toho zapíchnout, jak to prostě propojíte, připojíte, nastavíte. Prostě teď je to tak, že vy si objednáte Arduino, přijde vám krabička, tu vypíchnete USBčkem do komplu a jediné, co potřebujete, se podívat, na kterém komu se vám to vytvořilo, ten kom nastavíte v tom IDE. Tam máte example, slupnete to tam a okamžitě jedete, blikáte, prostě něco to dělá. To zjednodušení, který za posledních třeba 5-10 let se posunulo, je úplně, řeknu, markantní. A i tohle je ten důvod, proč opravdu v současné době spousta lidí prostě s tím začíná, i když třeba předtím pro ně elektronika byla španělská vesnice. A já se přiznám, že prostě, jako když mám někam dát tranzistor, tak si to taky najdu na internetu. Protože prostě bych to počítal, tak to už jako za kolik to mám. Ale fakt jako v současné době opravdu výhoda, že najdete na tom internetu úplně všechno. Tak. Samozřejmě, pokud někdo je natolik nevyzrálý, že neumí uvolnit paměť a potřebuje používat jazyky typu C# nebo Java, tak samozřejmě i to jsou možnosti. Například na C# je přímo specializovaná řada desek, jmenuje se Netduino. Vypadá to takhle. Běží na tom Microsoft Micro.net, který je open source. Když se podíváte do zdrojáku, tak je to docela sranda, protože mají tam zdroják, který se jmenuje HAL, a ten veme a udělá z toho, z takových těch normálních C-čkových typů, tak udělá takový ty minusácký typy, takže každý minusácký programátor by to zná. Takže ten HAL, respektive ten .NET framework, je samozřejmě naprogramovaný v C-čku. Ale pak už s tím můžete komunikovat v C#, je to normálně rozšíření do Visual Studia, funguje to i s Visual Studiem Express, takže nemusíte vůbec nic platit. Zahraje si to, má to výhodu v tom, že tohle je jedna z mála desek, kde můžete trasovat, prostě krokovat řádky programu bez nějakých složitých dalších hardwareových věcí. Nevýhoda je ovšem zase samozřejmě ta, že je furt tam mezi váma a tou deskou je ten framework, takže není to úplně ta kontrola, není úplně tak velká. A hlavně to Netduino se dělá v relativně omezeném množství, jakoby řekněme, platform. Jo, prostě například takovouhle mrňavou desku prostě pro Netduino prostě nepořídíte, protože tam musí být procesor, řekněme, jako krádla velký, jenom z toho důvodu, abyste tam měli ten .NET. Prostě. A pak jsou samozřejmě desky, které jsou založené na Linuxu, což je právě třeba to Raspberry Pi nebo BeagleBone a jsou další. A tam pak vám fakt jde úplně všechno. Prostě jsou proto Pascal, je proto Python, který se nejvíc asi používá. Samozřejmě C, ale nejvíc lidí fakt používá Python, to je jakoby relativně nejjednodušší. Ruby, Java, Perl, dokonce, když to máte připojený k displeji, tak na tom funguje na těch X-Windows Sketch, což je jako dětský jazyk, takový Lego. Doporučuju, pokud by někdo učil děti programovat, tak tedyž doporučuje to zadarmo. V
češtině, barevný, krásný. A dokonce ta verze, která jde na tom Raspberry, tak dokonce umí z toho Scratche komunikovat, řekněme, s těma portama, takže, takže i v tom Scratchi ty děti můžou rozblikávat nějaké ledky a podobné věci a vidějí, řeknu, nesedí jenom před tím komplem, ale vidějí nějakou interakci s tím reálným životem. Samozřejmě na těch Linuxových deskách se programuje výrazně jednodušeji, protože se dají prostě připojit k normálnímu displeji klávesnice a jdete prostě normálně jak na PCčku, žádný rozdíl není. Tak, kdybyste chtěli něco vyvíjet, tak co bych vám, koukám, že už řízli první řádek, tak to nevyšlo, ale ten není tak důležitý. Co bych vám doporučil, doporučil bych vám opravdu začít Arduinem anebo tím Raspberry Pi, pokud jste jakoby Linuxáci a máte k tomu blíž a nepotřebujete úplně ty malé věci. To Arduino je opravdu velký výběr desek, velikostí, říkám těch věcí, které se dají zašít přes malý, přes speciální desky pro různé roboty, které mají na sobě milion dalších věcí, včetně třeba integrovaný GPSky a dalších podobných nesmyslů. Až po prostě opravdu desky, které mají na sobě ten gigahercový Cortex, který prostě je A8, který vám běží normální Linux a je to výkon prostě iPad, no, a prostě podobné zařízení, takže není problém. Výhoda teď velká, že poslední dobou už opravdu i ty oficiální desky, které já teda osobně nepoužívám často, ale doporučuji z toho důvodu, že nemusíte přemýšlet, kde Číňan udělal chybu. Tak, tak je velká výhoda, že už v současné době absolutně dostupný. Já jsem, když jsem dělal tu prezentaci, tak jsem jenom jako chtěl dát, že dám nějaký jakože link, když byste si to chtěli koupit, tak jsem to vyhledal a zjistil jsem, že to prodává už i Alzai. Takže jako na tom vidíte sami, že teď už je to fakt jako masovka. Prostě, když jdete do Alzai a si koupíte prostě Arduino, tak prostě myslím, že mě to vlastně nezmačuje. Co je výhoda, že ty, řekněme, normální desky Arduinový, tak mají něco, čemu se říká štíty, shields. A to je, řekněme, jiná deskička. Já vám to tady ukážu na trochu jiným procesoru a s trochu jinou deskou. Ale doufám, že to nemám přišroubovat. Ten princip je stejný. Vy prostě máte desku, na tý nějaký procesor, která vám něco dělá. A vy teď přijdete a řeknete, já chci ovládat motor, který samozřejmě vy k tomu normálně připojíte. Chci relátko, chci display, chci něco. Vy vemete, koupíte štít, který je na to určený. Takhle na to naplácnete, prostě nahrajete software a jedete. Nemusíte nic letovat, nic dělat, máte vyřízeno. To je samozřejmě velká výhoda, pokud člověk prostě, se nezabývá tím, tou elektronikou, tak, tak tímhle s tím ne. Takhle vypadají třeba ty štíty, tady je třeba GSM-kový štít, takže vám to pak komunikuje Wi-Fi, no, wireless, kam se dají napíchat různý typy Wi-Fi komunikace, nebo wireless komunikace, Wi-Fi na LCDčko, včetně touche se dá sehnat. Fakt opravdu je to, je to standard, takže opravdu dají se to, jsou to stovky prostě těch různých. A Raspberry Pi má výhodu v tom, že to je na Linuxu, takže to je jednodušší, má to HDMI out, má to audio out, což samozřejmě je výrazně lepší, ale pozor, nejedná se o real-timeový systém, takže například použít Raspberry Pi na řízení třeba nějaký koptéry nebo robota z mýho pohledu sebevražda, protože vy nikdy nevíte, co ten Linux tam někde začne jako na pozadí dělat a jste prostě v čudu. Takže na to pozor, na druhou stranu výhoda je opravdu, že to funguje vedle zůl. Já tady mám tohle, což je to, jsem se zmínil, to internetové rádio, což vypadá tak, že tam je kromě, který mi teda nenajelo samozřejmě, takže aspoň máme vyřízeno to jednu věc. A řeknu, v každém případě je tam displej, který je ovládaný z toho Raspberry, je tady nějaký rotační encoder, což je jedna součástka, k tomu potřebujete dva kondenzátory. A kromě toho displeje teda ještě potřebujete jeden odpor, abyste si naštelovali, jako jak chcete, aby to svítilo. Jinak nepotřebujete vůbec nic. Prostě. A v Pythonu uděláte internetový rádio, kde si vyberete, prostě narolujete si na stanici, dáte, ono se naladí, začne hrát, prostě připojíte to k věži a máte vyřízeno. Prostě krásné zařízeníčko. Dá se k tomu připojit přes VNCčko, dá se s tím dělat spoustu věcí. Jsou dokonce i IDE, který si odevřete pro ten Python, který si odevřete v browseru. Takže je to opravdu šikovná věc. Na co si dát bacha? To bylo opravdu zrychle. Ale vy jste náhodou něco děje, tak bacha, že 220 opravdu zabíjí. Druhá věc je, že si to žije vlastním životem. Největší peklo teď je to, že si lidi postaví tady tu koptéru, postaví to podle návodu, ten návod nedočtou do konce. Takže například tu sekci, kde je napsáno, jak se to má nastavit, prostě skipnou, protože to není důležitý. A pak otravuju a prostě na fórech, jakože mě to nelítá. Já přidám plyn a ono se mi to celý otočí. A pak ty lidi, kteří to dělají, tak po asi 5 hodinovém výslechu
jako když řeší, jako, že nemáš skalibrovaný akcelerometry a podobné smysly, tak zjistí, že on tam prostě nemá nastavený žádný zisky té regulace, takže prostě ono to neví, co to má dělat. Jo. Takže samozřejmě každý motor jede jinak a háže se to na záda. Další oblíbený je teď, že to spousta lidí jako pošle do vzduchu, řídí to moc neumějí a mají pocit, že když to má funkci return to home, takže když přece tu vysílačku vyprou, takže ono se jim to vrátí, ale samozřejmě ta funkce je jenom jako failsafe, že jo? Byste to neměli využívat, protože když odbítete a už nevíte co s tím, tak mu říct, pojď se vrátit domů. Problém je, že on se dost často nevrátí, že jo? Takže pak jako takový to, že prostě pak jsou fora, takový to, je, ulít mi Phantom a měl jsem tam GoPro Hero, prostě jako Black Edition, jo. Tak to pak jako akorát mu lze popřát čistý, aby to někomu neprolítlo třeba barákem nebo autem, že jo, protože pak kromě té elektroniky toho GoPročka, tak ještě zaplatí škodu na tom autu a na sebe všechny modeláře pokolí, jo. Protože ty pak samozřejmě chodí a ucel se může zbláznit, že tady lítají prostě nějaký stroje bez kontroly. Čínský klony. Pozor na to, občas to není úplně mončo, že se vám stane, že třeba po půl roce vám najednou na tom vyhoří nějaká součástka, protože ji špatně napojili. Prostě. A já říkám vždycky přistupovat k tomu s respektem, jako říkám, není potřeba úplně jako nějaký mega znalosti elektroniky a další věcí, ale takový ty, ta školská fyzika, že třeba plus patří na minus, jako není špatná. A třeba to, že pokud je někde napsáno, že to je na 5 voltů, tak opravdu pustí tam 12, jakože není to v pohodě většinou. A říkám, co je dobrý, tak je opravdu ty dráty by měly být fakt jakože nekopat, pak už je to špatně. A první věc, kterou doporučuji po zapojení, tak je to vzít a na všechno šáhnout. V okamžiku, kdy je to teplý, tak doporučuji to odpojit elektriku, protože jste něco udělali špatně. A když se z toho začne smrdět, začne to smrdět a čoudit, tak to už nemusíte dělat samozřejmě nic, to už máte vyřízené. Tak, teď bych vám teda doufám, že stihnu ještě pár ukázek. 10 minut, to bude rychle. Jsem si to naštěstí připravil dopředu. Tak. Jsem věděl, že to si zakecám. Tak, tam hodím kameru. Tak, a první ukázka teda bude to Arduino. A to, co vidíte, bych popsal. Tak, tady je Arduino, to vidíte, svítí. Tohle je Bluetoothový modul. Tohle je digitální teploměr. A tohle je jediná součástka. Navíc jako již je jiná, a to je odpůr, jeden, jinak potřebujete akorát dráty, nic jiného prostě. A když to vemete, odebřete si takzvané Arduino IDE, musím najít to správně, protože tady mám ještě druhý zhodinu. Tak, a teď vy ho vemete, a tohle je ten editor toho Arduino. A řeknu, tady máte třeba takhle example, takže jako vidíte, že prakticky na cokoliv, tady máte nějaký sample. Takže začneme opravdu nějakýma základama, tak řekneme, že to rozblikáme. Takže vy si řeknete, že chcete blikat, a to odebře druhý. Tady máte kód. Vidíte, že ten kód je opravdu hodně složitý. Takže vy tady řeknete, že ta latka je připojená k drátu číslo 13, což je na každém tom Arduino napsaný, takže to opravdu nelze jako se splet. Pak řeknete, že to má jako výstupní ten pin. No a tady máte nějakou smyčku, tohle jsou jako ty základní, tohle se vám pustí jedno a tohle se vám pustí furt do kolečka. To je jednoduchý. Tak řeknete, že tuhle chcete rozsvítit, zasnout, že jo, prostě složitý kód. Jediné, co uděláte, tady mačkáte šipku, ono to zkompiluje a nahraje. Jediné, co si musíte dát pozor, že tady, což se nastavuje v menu Tools, musíte mít napsáno, musíte tam mít správný komport a správný zařízení. Pokud to tam máte, to zařízení je funkční, tak to na 99% tam opravdu nahrajete. Což se teď právě stalo, ale já když tady nemůžu zase tu kameru někde. Víno, nevím, jestli to jde puklet. A ta bliká. Jako, já vím, nevypadá to nic moc, ale předtím, než jste měli Arduino, tak bych tady měl úplně stejný množství věcí jenom na to, abych to rozblikal, jo? Protože prostě procák byl problém na programování na milion věcí, kódu milion. Museli se to zkompilovat, pak to někam nahrát a podobně prostě blbost. Takže teď samozřejmě jako tohle je velká výhoda. A já teď tady, protože samozřejmě nestíhám, takže dělám fintu, kterou jsem si samozřejmě blbec nahrál. Takže fintu neudělám. Udělám. OK, neudělám. Chtěl jsem vám ukázat digitální teploměr, ale zapomněl jsem si ho.
Takže ten vám neukážu. Ale ukážu vám něco jiného. Jinak řeknu, i ten digitální teploměr je práce tak na 10 minut, ale já už těch 10 minut nemám, jo, takže to je ten problém. Ale já vám ukážu ty hodinky, to je takový už lepší. Víc show. Tak, hodinky se taky programují v Arduino. A jediný rozdíl je tam, že tamhle dole je napsáno Sony Smartwatch a Comport 4. A v exemplu tady vidíte jiný exemply. Takže já dám třeba tady neonový proužky. Něco vidíme, jak že se něco děje. Je to blikání. Jediná nevýhoda to Arduino IDE je naprogramovaný v Java, aby běželo všude a občas je teda pekelně pomalý. Tak. A když to takhle vemu, tak je tam nějaký kód pro standardní startup, pak zapnete OLED display, který na tom je, no a pak tady akorát malujou se prostě čáry a když se zmáčne čudy, tak ty hodinky vypnou. Prostě zase. To je žádný složitý kód, není OK, to uděláte a upload. Teď se to bude kompilovat mnohem díl, protože ten toolchain, který je pod tím, je mnohem delší, větší. Doufám, že to teda půjde, potom zvede, tak snad to bude dobrý. Ještě jak 5 minut? Je to jenom. Je to furt jde, no. Tohle prostě bohužel je nevýhoda, že čím je větší procesor, tím díl to trvá, jako když se to všechno pokompiluje. A ono samozřejmě teď samozřejmě je tam ještě ta fintička, že vy sice tady toho kódu vidíte takhle málo, ale za ním je milion věcí, tak co? Co to nahrálo? Doufám. Vním tu kameru, musím budu držet palce. Mimochodem tohle, co vidíte, ten žlutý proužek, to se jmenuje tak... Co? OK, tak já vám to... Ne, no tak se podíváte na mě fíčky. Jste ještě někdo nezná... Tak jestli někdo neznáte, tak Windows 8 update 1. Musím to zase zbylnout. No. Tak nic, no. Tak já vám to ukážu jakože na živu. Jsou ty hodinky, tady je takový zelený proužek, to se jmenuje DFU, což je něco, co vám umožňuje právě nahrát ty softy tam. Jediná nevýhoda je, že abyste to do toho dostali, tak musíte strčit do toho kabel. Kabel strčit do PC a v ten okamžik pustit vypínač. Problém je v tom, že když to neuděláte jakože třeba na desetinu sekundy ve správném pořadí, tak to třeba děláte na desetkrát. Že já to měl připravený dopředu, se přiznám, protože jsem nechtěl tady riskovat, že to. No a tohle je ten program, co jsem tam nahrál. Jsou tyhle běhací proužky, který jako, dobrý no, tak úroveň na tady 800, ale řekněme, doufám, že to aspoň trošku ukazuje ty možnosti, který ty zařízení mají. Kromě toho samozřejmě je tam touchový displej, který je dokonce dvoupontový multitouch, umí to vibrovat, umí to další věci a většině, jediný mu, co aktuálně není přístup, tak není problém přístup k USBčku a k Bluetoothu. Takže dokud vám stačí ta aplikace tak, jak je tady na tom a nepotřebujete nějakou komunikaci s okolím, tak jsou ty hodinky bezva věc a je to docela pěkný kousek hardwareu, co jsme. A fajn, že hodník, že to dali jako open source. Tak. Já myslím, že asi dáme. Jo, no bezva. Tak je na čase. Něco zajímavého, že mám ty brýle. A jestli se někdo chcete podívat, tak protože řeknu, naprogramovat se tady dá spousta věcí, ale myslím, že asi jako už neví úplně to. Tak
Mě to bude zajímá. Můžeš se zeptat, kolik váží helikoptéra? Nevím. Děkuji. Co tím je tam baterka. A kolik hodin dole vzduchu? Tak už ta otázka zní, je vidět, že nemáš přelet, no, takže minuty. Mluvíme o minutách. Rozumím. No a tak 10 třeba. Třeba, kdyby se odpěla ta kamera, nevím, jestli chcete kdo říct. Ne, tak samozřejmě já tam můžu, řeknu, já to, jako, to letí na třetinu plynu, jo. Samozřejmě, kdybych tam narval těch baterek jakože víc, tak samozřejmě poletím díl, ale... Já jenom řeknu, jestli nám něco vidím. Jo. Takže kdo se chce podívat, jak vypadá FPV obraz, tak můžu. Když tak s tím hejbat ty... Když tak s tím teď mi hejbejte trochu míň, ono, když to člověk neovládá, tak se z toho zvedá žaludek některým. Například, když třeba někdo přijde a řekne, jestli ho můžu svíst, tak já samozřejmě můžu narazím brýle a ulítat a není to. Zjistil jsem, že už třeba není dobrý tu kameru dávat na akrobatický letadlo. Koptéry jsou jako přece jenom lepší, protože nejsou to. Jestli jste si tam všimli, doufám, že všimli, tak dole a nahoře jsou řádky, což je další Arduino, který jsem tady měl na slajdu. A to je to, který právě modifikuje ten obraz a bere data z té telemetrie, té jednotky. Já tam mám teď jakoby málo dat, aby mi to tam nepřekáželo, ale jinak tam se dá, opravdu si to zakydáte čímkoliv, jo? Včetně takových těch různých čár, že vám to lítá nahoru, dolů. A pak samozřejmě, když to podle toho máte řídit a vidíte tam jenom samý čáry, který se vám tam líhají a nevidíte ten obraz za zdím, tak to je trošku jako kontraproduktivní, ale dobře to vypadá. Takže tohle. Já přemýšlím, jestli... Já tam ten co vtedy nemám samozřejmě. Můžu vidět dotaz? No jasně. Jak se jmenují takový ty varianty, co jste ukazoval jednak s tím obrazem, co to rekorduje, a ještě ta přímo na to lítání s těma gyrama a akcelerometrem? Jo, tak těch je několik. A řeknu, třeba tady ta, co používám já, tak je z Hobby Kingu, nebo to je čínský shop, ale ta, co jsem ukázal, tak se jmenuje Krius AIOP. Ale jinak pokud jako člověk do toho moc nedělá, tak bych doporučil, dá se v současnosti koupit nějak něco, co se jmenuje HK Pilot, což je čínská verze, nebo APM, což je taky open source. Na Hobby Kingu se to dá. Jo, ten HK Pilot už je teď na Hobby Kingu, ten APM Pilot je, myslím, ten se dá koupit, myslím, na nějaký US. A tam je výhoda, že se používá jakoby, třeba tady na tom já používám nějak, jakoby řekněme, klon softwaru, takže ono se to primárně vyvine na jednom softu a pak se to vrhne a přemístí se to na tu jinou desku, která jinak funguje s těma čidlama. A v současné době jako lepší koupit spíš sice dražší tu desku, ale tu, která používá právě primárně ten soft, jakoby ten který je k dispozici. No. Já říkám, v době, kdy já třeba tuhle desku jakoby kupoval, tak tam ty vůbec nebyly k dispozici, takže z toho důvodu jsem zvolil tuhle. Jinak těch řešení je samozřejmě milion, dají se koupit ty desky, které se přeprogramovat nedají, ale to jako není. To není zajímavý, že? To jako. Takže to, tak. Jinak pokud by někoho ještě to zajímalo, než přijde další přednášející, že? Tak jestli můžu něco doporučit, kdybyste se o to jako víc začali zajímat. Tak tady v té krabičce je další open source projekt. Jmenuje se Buspirate. A je to taková malá chytrá věstička, která například funguje jako pomalý osciloskop, funguje jako logická sonda. A kromě toho tak umí spoustu různých sériových komunikací od I2C přes SPI přes sériovky. A jako třeba na nějaké hackování hardwareu, když nevíte, co tam kde komunikuje, tak dobrá věc. Pak další věc, co je dobrá, protože člověk většinou, pokud to děláte doma, tak většinou člověk nemá, že jo, nějaký text pro prostě x milion, prostě krásný osciloskop s recordingem. Tak tohle, tam je FPGA, takže docela rychlej procák. A umí to je logická sonda, která umí až 32, jako v základu. Vlastně jakoby logických úrovní, 1, 0, a to rychle, 100 MHz. Takže to je třeba na takový jako ladině, je to taky třeba dobrý. Takže to je jenom tak, jako takový pár. Kdybyste měli nějaký dotaz, tak jsem tady celý den, takže jako mě odchyťte někde. Takže pak musíme končit jen a zabít. Jo. Děkuji.